Odpočívatelskou službu začne v Sokolově od počátku příštího roku zajišťovat nová příspěvková organizace nazvaná Sociální služby města Sokolova. K jejímu založení dochází v důsledku probíhající reformy veřejné správy a z ní vyplývajícího zániku okresu, do jejíž kompetence pečovatelská služba doposud spadá. Nově vzniklá městská příspěvková organizace začne od 1. ledna zajišťovat rozvozy obědů, úklidy domácností nebo nákupy, tedy činnosti, které pro seniory a další potřebné momentálně vykonává pečovatelská služba zanikajícího okresního ústavu sociálních služeb. Městskou pokladnu má přitom provoz této organizace stát v příštím roce téměř 3 miliony korun. V čemž ovšem není započtený státní příspěvek, o kterém nevíme v jaké výši a zda. Je sice ze zákona určeno, že stát bude přispívat, ale nikde není určeno kolik, takže počítáme s celým nákladem a pokud dojde k tomu, že stát dá jakýsi příspěvek, bude milé překvapení. Část nákladů by se Sokolovu mohla vrátit v případě, že služeb organizace, která má mít zhruba 5 až 6 zaměstnanců, využijí také některé menší okolní obce, pro něž by zřízení vlastní pečovatelské služby bylo finančně příliš náročné. Takže my se nebráníme tomu, že obce, které nebudou schopny to sami zajistit, že se jedná o málo lidí, že si to můžou u nás objednat. Samozřejmě ne zdarma, pochopitelně. Město předpokládá, že ceny, které klienti za pečovatelskou službu platí, zůstanou i od počátku příštího roku na velmi podobné úrovni jako v současnosti. O dvou podstatných změnách v zásadách převodu nemovitostí z majetku města rozhodlo na svém posledním zasedání chebské zastupitelstvo. První z nich se týká nebytových prostorů, které se doposud prodávaly podle zákona číslo 72 z roku 1994. Kupní cena stanovená na základě znaleckého posudku totiž většinou bývala podstatně nižší než u prostorů bytových a neodpovídala situaci na trhu nemovitostí. Od nynějška se tak budou nebytové prostory prodávat za částku odpovídající 100násobku stanoveného měsíčního nájemného oproštěného od případných slev. Pokud ten dotyčný, který bude kupovat, se rozhodne zaplatit celou kupní cenu najednou, má možnost, že mu bude poskytnuta 10% sleva. Druhá ze schválených změn nově upravuje převody bytů zřízených částečně nebo zcela v půdních prostorech, a to v případě, že kupujícím je osoba, která půdní ve stavbu provedla. U těchto prodejů byly doposud problémy s odpočty vložených investic, kdy nakonec často vycházela záporná kupní cena. Podle nových pravidel se bude byt v půdních prostorech nyní prodávat za cenu 800 korun za metr čtvereční, pokud leží v první nebo druhé, a 700 korun za metr čtvereční ve třetí zóně atraktivity, do kterých je město rozděleno. Tak je třeba si uvědomit, že oni si s tím kupují i pozemek, který je pod tím domem, a že vlastně si kupují i ten půdní prostor. Takže toto je metoda, jak vlastně mají něco zaplatit. Je to určitá metoda, je jednoznačná, je otázka spravedlivá nebo nespravedlivá, je ale nějaká. Obě zastupitelstvem schválené změny vstoupily i hned v platnost. Do půl roku by měla být hotova rozvojová studie asfaltové cyklostezky ze Sokolova do Chebu, jejíž trasa má vést co možná nejblíže toku řeky Ohře. Sokolovská radnice získala na vypracování studie 700 000 dotaci ze společného fondu malých projektů FARE a z tohoto důvodu muselo nedávné výběrové řízení probíhat podle složité metodiky Evropské unie. A tím pádem jsme splnili podmínku, aby to, co jsme se minulé chválili, jsme tyto peníze mohli konečně začít čerpat. Po dokončení studie chce Sokolovská radnice zažádat o přidělení dalších dotací, a to jak na zpracování projektové dokumentace, tak i na samotnou realizaci. Výstavba cyklostezky pak již nemůže být věcí pouze Sokolova, ale bude zapotřebí sdružit finanční prostředky všech měst a obcí ležících na její trase. Za chvilku budete mít, když budou moudří zastupitelé v různých městech a na kraji moudří, tak budeme mít z Německa propěno až do Karlovy Vary cyklostezku podél Ohře. Vybudování páteřní cyklostezky Karlovy Vary Loket Sokolov Cheb, na kterou mají navazovat další trasy na české i německé straně hranice, by pravděpodobně mohl být otázkou pouze několika let. V současnosti je již hotov úsek z Lokte do krajského města a Sdružení obcí Sokolov Východ chce co možná nejdříve zahájit výstavbu trasy spojující Loket se Sokolovem. Značnou finanční zátěž bude pro chebskou radnici znamenat převzetí zdejší knihovny od zanikajícího okresního úřadu, ke kterému dojde na základě zákona o přechodu některých kompetencí od počátku příštího roku. Podle vedení knihovny bude totiž na zajištění provozu v roce 2003 z rozpočtu potřeba uvolnit téměř 7 milionů korun. Nějaké výrazné úspory, redukce zaměstnanců nebo činností asi nelze předpokládat, možná nějaké nevýznamné.
Knihovna, která se stane příspěvkovou organizací města, má v současné době pochebu 6 pracovišť s celkem 26 zaměstnanci, přičemž by podle vedení radnice měl být dosavadní rozsah služeb víceméně zachován. Z tohoto důvodu nebude zřejmě možné provést žádná významná zeštíhlující opatření. Jediným finančním příspěvkem na provoz knihovny z mimoměstských zdrojů by přitom měla být 350-tisícová částka od krajského úřadu. Nějaké prostředky získáme i pravděpodobně od krajského úřadu, protože dva zaměstnanci tam vykonávali regionální činnost, ale v rámci těch 5-6 milionů to není částka podstatná. O tom, kolik peněz poputuje v příštím roce z městského rozpočtu na provoz knihovny, tedy v podstatě i o tom, zůstane-li zachován současný rozsah poskytovaných služeb, budou muset v konečné fázi rozhodnout chebští zastupitelé. Ve výstavních prostorách Sokolovského zámku je v těchto dnech k vidění kolekce přibližně 50 souborů hracích karet s hornickou tematikou vydaných po celé Evropě. Výstavu, která je doplněna řadou k hornictví se vážících předmětů, například uniform, přilep nebo svítidel, připravilo Sokolovské muzeum u příležitosti nedávného dne horníků. Tak je to čas asi největší sbírky hornických karet, která existuje, je zapůjčena ze soukromé sbírky pana Joachima Vogla ze Saska, z Německa. A vlastně ta celá jeho sbírka čítá téměř 100 druhů karet, což je vlastně všechny hornické karty skoro, které chybí mu asi dvě sady říkal, které na světě byly vydány. Tradice hracích karet s hornickou tematikou sahá až do 19. století. Na hlavových kartách se přitom objevují nejrůznější motivy, ať již samotní horníci v uniformách, nebo také těžní věže, pracovní pomůcky či ukázky hornických řemesel. Svoji zlatou éru zažilo vydávání takto zaměřených souborů karet v první polovině minulého století. Ničím výjimečným není ale ani v současnosti. Tak ono hornictví je svérázné povolání, že tím, jak je těžké a náročné, tak vždycky vlastně po té práci, přestože bylo dříve velice bídně placené, tak část těch peněz vždycky zmizela v hospodách. No a u toho piva v těch hospodách se hrál mariáš a vlastně, jak je vidět na té výstavě, většina těch karet je mariášových, takže jasný vztah je tady tenhle, že vlastně ti horníci po té těžké práci někde si museli povykládat, odreagovat se, uvolnit se a u toho piva se hrál ten mariáš. Výstava hornických karet bude v Sokolovském zámku k vidění do 13. října. Vernisáží výstavy obrazů malíře Michala Kadlečka v chebském kostele svatého Bartoloměje byl před několika dny odstartován projekt nadačního fondu Johana Baltazara Neumana nazvaný Lidský příběh. Jehož hlavním cílem je přiblížení hrůz z holokaustu a poválečného odsunu sudeckých Němců. Česko-německý vzdělávací projekt Lidský příběh, který vznikl za finanční podpory Evropské unie, se obrací především na školní mládež ve věku od 14 do 20 let a chce ji konfrontovat s těmito tragickými kapitolami v dějinách obou států. Výstava velkoformátových obrazů Michala Kadlečka tematicky zaměřených právě na období válečného vyvraždování Židů a poválečného odsunu sudeckých Němců je přitom jeho úvodním bodem. Obracíme se na školy, chceme, aby mladá generace se s těmito tématy seznámila a aby si mladí lidé uvědomili, jaké tragické věci se to odehrály, a chceme, aby vlastně sami přišli na to, že takové věci se již nikdy neměly opakovat. Vystavené obrazy, při jejich tvorbě se Michal Kadleček snažil zachytit náladu a emoce spojené s holokaustem a odsunem, jsou doplněny dvojazyčními texty, které k dané době neodmyslitelně patří. Přestože obrazy mají vyprávět o tragických lidských osudech, autor se kvůli zobecnění výpovědi záměrně vyhnul figuracím a místo toho použil prázdnou krajinu nebo určité prostředí. Autoři projektu počítají s tím, že školní mládež výstavu navštíví v rámci výuky dějepisu a občanské nauky a z tohoto důvodu již navázali kontakt s učiteli těchto předmětů. Aby vlastně žáci a studenti základních a středních škol byli konfrontováni emocionálně s těmito dvěma tématy. Druhým pilířem projektu bude výuka. V rámci tohoto druhého pilíře podporujeme učitele tím, že jim zakupujeme pro výuku literaturu, odbornou literaturu a učitelé by měli o těchto dvou tématech vyučovat. A třetím pilířem projektu je literární soutěž. Přáli bychom si a vyzveme mladé lidi, žáky, studenty, aby se zúčastnili této literární soutěže a psali krátké příběhy, povídky na téma lidský příběh. Povídky o osudech lidí, buď v období holokaustu, nebo v období poválečného vyhnání Němců. Výstava bude v kostele svatého Bartoloměje probíhat až do konce října.